Partnery pořadu jsou Pražská energetika a ChargeUp od společnosti Unicorn. Špičkové řešení pro dobíjení elektromobilů. Vítám vás u dalšího dílu FNews, ve kterém jako obvykle probereme nejzajímavější novinky z elektromobility za uplynulý týden. Podíváme se na to, že v některých Mercedesech budete moci legálně za volantem psát třeba e-maily. Zastavíme se u elektromobilních novinek na českém trhu a nakonec se podíváme na novinky v oblasti nabíjení elektromobilů. Pokud vás některá informace zaujme více, podrobnosti naleznete v článku na fdrive.cz a odkaz na rozcestník je v popisku pod videem. Budu rád, když si přihlásíte odběr našeho kanálu, ale teď už pojďme na ty novinky. Zpravidla začínáme u Tesly, která je nejvýraznějším průkopníkem elektromobility. Ale tentokrát se na začátek podíváme do Stuttgartu k Mercedesu. Ten totiž získal mezinárodní schválení autonomního řízení třetího stupně pro třídu S a elektromobil EQS. Bude fungovat na více než 13 000 km německých dálnic a do rychlosti 60 km za hodinu. Znamená to tedy, že když přijedete do kolony, můžete řízení předat autu a vyřizovat si například e-maily. A to legálně. Od Mercedesu se posuneme k Volkswagenu, ovšem do Česka. Začal se u nás totiž prodávat Volkswagen ID.5 včetně sportovně laděné verze GTX. Cena základní verze začíná mírně nad hranicí 1,3 milionů korun. Českou cenovku dostal i nový Renault Megane E-Tech Electric, tedy nový kompaktní elektrický crossover od Renaultu. Jeho cena je o poznání lidovější a začíná na 890 tisících korun. Musíte se ovšem spokojit s menší baterií i nižším výkonem. Nakonec se podíváme na nabíjecí stanice v Česku. Majitele vozů značky Tesla jistě potěší posílení superchargeru v Brně, kde je nyní nejen více stojanů, ale budou i nabíjet rychleji než ty čtyři původní. V plánu je ovšem i další růst. Parametry naleznete na naší mapě nabíjecích stanic. Druhá novinka už potěší méně, a to zejména majitele nabíjecí kartičky E.ON. Tato společnost je totiž další po ČEZu, která zdražuje nabíjení elektromobilů na svých stanicích. Změna naštěstí není nijak výrazná a cena vzroste maximálně o korunu za kWh. Například u standardního nabíjení střídavým proudem ale zůstane stejná cena jako doposud. Tímto se s vámi pro dnešek loučím. Pokud náš kanál zatím nesledujete, přihlašte si prosím odběr, aby vám neunikla další zajímavá videa. A já se budu těšit u některého z nich, třeba za týden u příštího dílu FNews.